Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase další Roblox s Vendou. Čus. Dneska opět budeme utíkat z escapeu. Escape, what the fuck, ze školy, jo, jsem chtěla říct. Budeme dneska utíkat opět ze školy a tuhletu školu jsme nehrali a vidím tamhle svoji kopii v červených vlasech. To už je děsivý teďka ráno, takhle po ránu. To teda. Vlastně, Vendo. Jedem. Jinak, no, čum na toho týpka, jak je úplně mimo z toho, že musí být ve škole. To je ježišmarja. Celkem vyděšený, tady je dost zajímavý skin. Jako dobrý skin, no? Skin dobrý, ale možná do jiný minihry by se hodil líp, jak jsme minule. No nedávno jsme hráli s Vendou takovou krásnou zombie školu. Tak jo, tam by se asi hodil ten skin. Jinak tady máme takový ty lahvičky. Třeba tyhle ty lahvičky se u nás vůbec v Česku bych neřekla, že se u nás moc nepoužívají. Jinak trošku mě tady už jako začíná štvat to vyskakování různých věcí. A skvělý. Různých. Jo, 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 cookie mi to ukázalo. Aha. Jakože, no, ty reklamy jsou otravný, no, co si budem, to je taková ta klasika, no. Jo. Ale, trošku, ale na jednu trošku, stranu, trošku. Zase jako, to je taky celkem originální obí. Je, ne. Jsem umřel. Vendo, musíš tady kopírovat tady před náma. Chápu. Tady jak krásný děvčata. Co je prosím tohoto? To je XY68 rovná se plus. Vypočti mi tento příklad, lidi, vypočtěte tento příklad, prosím, jo, do komentářů. Kdyby tam byla ještě něco podobného, tak by to byla, že jo, ježiš, jak se to jmenuje, jako rovnice, ale když tam máte soustavu rovnic, tak jasně, by byla soustava rovnic. Kdy máme dvě, neznáme. trochu matiky takhle po ránu, to je celkem náročné. Ale tady máš zrovna další. Yeah. Ale tam už je jenom y. Tak dobře, to... takže teď máme příklad. Y se rovná 1 plus 0 plus 5. Jo, tak to už máme asi klasickou rovnici, jenom s tím rozdílem, že tam není x, ale y. Takže můžete vypočítat, děkuju. Ano, rovnou si to lidi napište a vypočítejte. No a napište do komentářů výsledek, já to počítat nebudu. A taky to, a kdo bude mít správný výsledek, ten dostane srdíčko. Ne, to už bych musela spočítat. To už bych musela počítat, to už jako ne. To Maki už je líná. Jo. Jinak můžeš mi sakra říct, co se tu sakra stalo, jakože nějaký jako zemětřesení, že tady máš jako hned lávu pod tím a tady máš najednou jako nějakou, nevím, modelínu? Hele, je to možný. Je to možný. Třeba já nikdy moc neměla ráda modelování z modelíny, když jsme dělali. Já jsem na to chodil na kroužek do školy. To byla keramika. No ale tak já to myslím jako stejně, já beru keramiku jako modelíny, kdy na to samý. Ne? Ne? Dobře, jenom je to úplně jiná hlína, ale dobře. A jako jo, je to jiná hlína, ale jako furt je to matlavý, je to jedno to samý. Ne? Já to tak beru, já nevím. Řekla bych, že typický kluk, kdy řekne, jo, je, sakra, tam něco bylo. Je to to samé, to jako když já začnu popisovat podobné hry s podobným účelem, když řeknu, že to je dost podobný, tak všichni kluci, no to podobný vůbec není, tak něco v tom smyslu teďka tam mám podobně, no nic. Tak nikdy mě třeba to nebavilo, ani keramika tam mi nešla, mám černo před očima. Mám tady černo, jo, tak asi dám jako reset charakter, se asi nenačtu. Já pak říkám jako, jestli máš černo před očima jako v realitě nebo ve hře. Ne, ve hře. Nevím, mě to nikdy nebavilo, si pamatuju, že vždycky holky měly strašně dělali různých i městečka nebo takhle jako z modelíny, když děti, řekněme, do 4. třídy chodí do družiny, tak něco v tom smyslu tam měli prostě úplně na takovým tom velkým tácu dělaný různý cokoliv, nevím. Mně to jako hezky voní, jo, nebo ono to smrdí, jo, ale mě to třeba voní. Ale to bylo asi jako všechno, co je na tom tak úžasný, jo. Hledáme tady klíč, vrátím se zpátky tady k Robloxu, hledáme klíč a sem, proč tady máme zmrzlinu? Vůbec nevím, asi to tady někdo má odhodil.
Třeba co jsem nikdy nepřemýšlela. Jo, no, nikdy jsem asi svačinu neházela, ale jo, tací někdy se prostě takový spolužáci najdou. Ale co se týče té zmrzliny, taky jste někdy dostávali na základce v jídelně za odměnu třeba i zmrzlinu, že jo, někdy tam většinou je tam jakoby ovoce. A někdy vím, že v létě jsme tam vždycky měli jedno snad na den dětí, tak jsme tam dostávali zmrzlinu, to bylo fajn. Já nedostával teda nikdy nic. A jinak proč je tady ta ženská, která se dá se žrat? To byla nějaká učitelka 100%. Ale ne, že ne, čuš na to, jak je to zpracovaný vevnitř. Máme konečně jiný vnitřek než obvykle, bych řekla. No, ale vypadá to dobře, mě se líbí ten vnitřek teďko. Já teda nechápu, jak to, že vevnitř je chapadlo, to teda je trošičku divný. Nevím, podle mě ta učitelka je jako obecně celá taková... Kapadlovita? Divná jsem chtěla říct, ale skáčeme po tomhle tam. Potom, po nevím, tak červený krvinky, ježišmará. Jo, to jsou krvinky, jo. Aká jsem říkala, jako... že teď budem prolejzat ještě nějakým srdcem třeba. Jo, ne, to ne, tady jsi měl menší, jak to, doprčit, no já ještě nevím, skákat, že jo? Ježišmá, co to je za koblihu tohleto? To není koblihla, tak... No já to beru jako, no, dobře. To druhý většinou, co se říká. Párek, no. Co? Ne, tak ne, no. Ne, řeknu to, počkej, já ti dám nápovědu, jo. Máš to, jak máš počítač, tak máš to všude na stole a pod stolem. Ježiš, kabel, jo, co? Rychlost a lavenda. Okay. Dobrý, opět jsme tady v nějakém voodoo sklepě. jo, ale trochu nechápu, že tady jsou i vlastně udělaný kostry. Tam no, byly. To jsou mrtví děti, který tam byly pohřbený. Tak to byly dost velký lidi, teda děti. No, jaksi. To byly obři, to byly děti obrů. Jo. Jinak všimli jste si, že tady hodně často procházíme nějakýma šachtama? Jo, to je pravda. To už je divný, vlastně nepoužíváme dveře jako normální lidi, ale šachty. Ale jakože musím říct, že se mi líbí, že to obíčko je evidentně hrozně dlouhý, protože teďko ten první, co je teďko jako tady v tabulce, 68. Tak je na 45. Což je... Já vidím teda, jo, 45, sorry, já koukala na to, kolikrát už umřel. No, já teďko nevím, jestli to je teda jako, že jsi umřela, nebo no, ne. Nevím, to mi přijde, ne, to jsou sekundy jsou taky kravina. No já právě nevím, co to je jakože tam je napsáno, že detention, což je jako polepšovna, nebo jak se tomu říká, ne polepšovna, že seš, když ti řeknou, že tady budeš za trest, jak se tomu říká? Po škole? Po škole, jo, přesně tak. Jsi pár říkal, jak se to sakra jmenuje. Polepšovna. No ježiš, no, ticho. Dobře, okej. Okay. Ale je zajímavý, že teda vždycky se ti připočte stage a plus se ti připočte i tady ten detention. No, právě. Ale mám tam jako jeden míň, než co mám jako stage. Já taky, no. Což je trošku divný. No, nevím, jako co to teda znamená. Nevím, ježiš, tady jsou úzký trubky, tak mi to trošku asi bude dělat problém. A ten týpek, co je první, tak to má právě docela dost, myslím, 45 a 68, jo. A jo. Takže vlastně buď to hraje tak dlouho. Nevím, ty smrti se ti nepočítaj. Já nevím. Nebudeme to asi řešit, jinak tady máme bazény, jo, vrátíme se zpátky, třeba u nás, že jo, bazény většinou nemáte ve školách, ani většinou na středních školách, jo. Nevím, to by se museli mít fakt hodně rapidně velký školy, což u nás nejsou. Nevím, mně se třeba, já už jsem to řekla hodně ve videích, ale mně se líbí prostě typ školy, že máte velký uzavřený areál a prostě přesně máte tam takhle spoustu možností, co se tam dá dělat, jako je třeba bazén nebo velký, jakože... fotbalovej a různý, jakoby chápeme se, prostě velký areál to je. A ne, že to máte ty vogo budovu, u který si ani nevíte, že to je škola. Třeba tady máme v ulici naproti, je střední škola, já jsem to zjistila teďka až po týdnu, jo, protože k nám chodí holky na praxe. A teprve jsem zjistila až vlastně před týdnem, po měsíci, že to je vůbec nějaká škola. A tady bydlíme 3/4 roku pomalu, jo. Jo, to je pravda, no. To je pravda, no. Že jsme zjistili, že vlastně že vedle úplně.
No, jako prostě vůbec vám to nepřijde ani, že to je jako vůbec nějaká škola ta budova, prostě vám to přijde jako klasický barák. Takže to mě třeba jako mrzí, ale jako musí se nechat, třeba tady jsou dvě základní školy a ty jsou hezky udělaný, jo. Teda ta jedna je fakt hezká, jako fakt hezká, hezký areál a tak. Ale prostě někdy to ani nevíte, že to je vůbec jako škola. Mm. Jakákoliv. To je hrozná škoda, no. No, takže asi tak. Tady máme opět pravítky. Jo, všem že tady je dost hodně těla těch pravítek. Tyhle ty pravítka se teda u nás moc nepoužívají. Ale je pravda, jako no. Je jich tady fajn hodně. A úplně mě jako už štve to, jak tady furt nahoře vyskakujou věci. Jestli se nechcete koupit něco, jestli náhodou nechcete tamhleto, boha. Prostě kup si to. jo. Momentálně jsme se dostali teda jako asi ven ze školy a jdeme do autobusu, že bychom to udělali celý. Ježiš, skáčeme v autobusu. Ježiš. Musí se pozor, nespíš šlápnout do žvejkačky totiž. Já radši nebudu skákat do ničeho. Jaj, ropa. Ropa. Ta je dneska drahá. No, co, včera jsme byli v Praze, jsme hezky jezdili a úplně jsme si všimli, tyjo, jak za prvý, jasný, benzín teda hodně šel nahoru, ale teda, že už i jako nafta je dražší než, v některých místech je dražší o 3 koruny než benzín, což je fakt divný, že většinou to je tak o korunu míň a jako čučeli jsme. Ještě taková suvka, ještě taková, co se děje ve světě, teda spíš u nás na benzínkách. Jo, no. Jinak, proč jsou tady popadaný jako stromy, nebo prostě to? Asi byl tornádo, nevím. tornádo to by asi spadaný nebyly, třeba to by tam spíš už vůbec nebyly. Ale dobře, tady nám očividně jako jezdí nějaký vlak. No, vidí se. Okej. Okay. Utíkám, já vždycky počkám, než vždycky jako přejede a pak to provedu. Jo, teď mi málem přejel. ty jsme na konci. Málem ho přel, chápete to? My jsme fakt na konci vlezu tam. Máš se ještě s kakacím hradu? Jo. Okay. Na replay asi nejdem, to asi nebo... Jako na začátek. No já vím, ale ukončím to tady hezky. Máme to, máme skákačku. Jo. Proč já mám... Já mám rychlost. Aha, já mám skákačku, ty máš rychlost, jo, zajímavý. Já mám rychlost, okej. Okay. No nic, já doufám, že se vám to líbilo. Máme to zase trošku z jiného soudku, než jsme zvyklí, že jo, u escapeu ze školy, takže asi tak. Je to aspoň, nebo my jsme to hráli poprvé a bylo to fajn, trošku změna, takže asi tak. Doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videjka a jsem možná radši, že mám ten rychlost, než to skákání. Dobře. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.